dobrý den, nebo spíš ahoj. Moje jméno je Petr Moučka a já vás vítám na přednášce, jak začít podnikat a jak vydržet. Aby to, co vám tady budu příštích 40 minut vyprávět, bylo jakkoliv relevantní, nebo abyste to brali jako relevantní, tak bych se měl nejdřív trošku představit a říct vám, kdo jsem, čeho jsem dosáhl a tak, a pak vám teprve začít nějak radit a povídat o tom, jak začít podnikat. Já sám jsem především šéf-instruktor vlastního systému reální sebeobrany. Ten jsem založil, když mi bylo 15 a úspěšně ho provozuju 17. 18. rokem. A z toho si spočítat, kolik mě. Co je důležitější, já ten systém učím především v České republice. Máme odškoleno víc než 6,5 tisíce lidí v Čechách. Abyste měli zase nějaké srovnání, tak běžný klubík sebeobrany dělá za celý život, za celou existenci toho klubu asi desetinu. My jsme tohle množství zvládli v podstatě za poslední 4 roky. Těch 6,5 tisíce lidí máme především s firem a školíme především kurzy sebeobrany a první pomoci. Školíme jak soukromé firmy, a v našem portfoliu je Avast, AVG, Dobrý web, Vodafone a jiné podobné firmy, kde děláme především teambuildingy, děláme tam především zážitkovou první pomoc, autonehody a tak. Děláme tam různý modelové situace, tam spousta legrace, lidi tam brečej, krvácej, křivou, je to sranda. Vedle toho děláme sebeobranu a děláme ji reálně, snažíme se o to, aby ty lidi po jednom dni odcházeli s tím, že už to umějí. Což je úplně proti všem konceptům klasické sebeobrany, kterým se bude učit 20 let. Stejně jako jakýkoliv jiný bojový umění a většinou na ulici úplně fungovat nebude. A říkám to, protože jsem jich většinou trénoval, to, co tady bylo nějak dostání. U mnoha z nich mám nějaký instruktorský titul. A učíme sebeobranu hlavně státní firmy, a děláme třeba speciální programy na zvládání agresivních pacientů pro léčebny, pro úředníky, a pro policajty a tak dále. Vedle toho děláme kurzy pro veřejnost, z těch nejzajímavějších děláme třeba speciální sebeobranu pro vozíčkáře. A my naučíme vozmena se ubránit chlapovi s nožem za jeden den. Jsou to speciální kurzy, jsou dost výjimeční a nemají moc obdoby. Chtěli bychom z nich udělat celou evropskou záležitost. To je všechno jako hezký a co je důležitější, čeho jsem jako dosáhl. Ten můj systém je teda komplexní, je to první pomoc a sebeobrana, hodně učíme lidi, jak se těm konfliktům vyhejbat, a když už se perou, tak aby tu situaci zvládli během 2-3 vteřin. A v rámci postkonfliktní fáze toho boje učíme tu první pomoc a nějakou právnu dohodu. O nás se doslechli v Mexiku, že jsme fakt jako dobrý, a v Mexiku jsem prezident výcviku bodyguardů, pod sebou mám 12 000 bodyguardů, největší agentur v zemi. Zároveň teďka bych chtěli, aby se z toho stal oficiální policejní systém, z toho, co jsem tady vymyslel. No a mimo jiný jsem tam cvičil třeba ochranku nejbohatšího muže planety a nějakýho příbuzný, respektive nějaký dědice toho impéria. Bylo to docela legrační, to je docela dobrá zkušenost. Zároveň tam otvíráme nějakou franchízu a stejně jako v Evropě otvíráme nějaký franchízy s tím systémem. Vedle týmní sebeobrany, vedle týmní firmy na sebeobranu, dělám ještě mentora, poradce, konzultanta pro začínající podnikatele, ale i pro velké firmy. Jsem třeba mentor, dělal jsem nějaké programy pro board v Mountfieldu, něco jsme dělali i ve Vodafonu a tak. Já tam jakoby pomáhám těm lidem si uvědomit, jak to nastavit trošku líp. A začínajícím podnikatelům říkám, jak to dělat tak, aby to fungovalo. Pokročilým podnikatelům říkám, jak to dělat tak, aby znovu obnovili radost z toho podnikání, na kterou v průběhu té cesty někde zapomněli. To je tak ve zkratce asi všechno o mně. Mě by zajímalo, kdo jste vy, ke komu budu mluvit, ke komu tu přednášku směřovat. Čiže prosím, ruku nahoru, kdo je tady z Finky, kdo je student, jen ať mám představu. Super, OK. Ostatní, kteří se nehlásili, a kdo z vás je zaměstnanec? Kdo je zaměstnaný? Ruku nahoru, prosím. Super, rozumím. Kdo z vás je podnikatel? Už podniká. To je spousta, super. A kdo by chtěl začít podnikat? Ruku nahoru. Výborně. Jo, tak asi třetinky.
Pecka. V rámci té přednášky, nebo to téma té přednášky je, jak začít podnikat, jak se do toho pustit. Z vlastní zkušenosti můžu říct, že vlastně úplně nejdůležitější otázka je spíš jako proč začít podnikat, než jak. Jak jsou nástroje, jak jsou postupy, jak vám řekne, co byste měli udělat jako za konkrétní kroky. Ale tohle nemá moc vliv na to, jestli se ráno donutíte vstát, jestli vás ta práce bude bavit. Nemá to vliv na to, jestli ta práce bude mít nějaký výsledky. Takže možná jako důležitější otázka je spíš to proč. Říct si, proč do toho chcete jít. A pro mě osobně je úplně klíčový hnací motor, že si chci každý den odpovědět na tu otázku, jako proč jsem na světě. Co by se stalo, kdybych tady nebyl, kdybych se nenarodil, co by se změnilo? Zkuste se na chvíli zamyslet a tuhle otázku jako položte sami sobě. V čem by byl rozdíl, co by se změnilo? Není to hezká otázka. Pro většinu z nás ne. A pro ty z vás, kteří dokážou na tuhle otázku odpovědět, tak vy už něčemu jako víte, kam směřujete. Něčemu jako víte, v čem ten rozdíl je. U mě konkrétně. A já, kdybych se nenarodil, tak by nežil 24 lidí. 24 konkrétních lidských osobností, který by nezvládli nějakou situaci ve svém životě, kterou jsem je skrz ty kurzy naučil zvládat. Ať byla sebeobrana, nebo to byla nějaká autonehoda. 24 konkrétních lidí zachránil ten můj systém. No a nespočet těch, kteří se díky tomu, co jsem mi naučil, vyhli nějaký situaci, kde by jim o ten život šlo. To znamená, já jsem na sebe jako docela pyšný, jsem na sebe jako docela hrdý a snažím se hledat lidi, kteří to mají podobně a chtějí se do takového pocitu, toho zachraňování těch lidských životů, do toho vyrábění těch hrdinů zapojovat. Na to tady budu linkovat celý den a pak tady budu dlouho stát u vchodu a až mi řeknete, jako jo, to mě oslovilo, tak určitě pojďte za mnou a budeme si o tom chvíli vyprávět a já vám jako nabídnu třeba práci. Co je důležitější? A tahle ta otázka je klíčová, to je prostě motor. Vy musíte vědět, proč chcete podnikat. Pokud nedokážete říct nějakou jasnou smysluplnou odpověď na proč jste na světě, OK, v pohodě, jste ještě mladý, tak pořád byste si aspoň měli být schopni odpovědět na proč chci začít podnikat? Proč se do toho chci pustit? Zkuste se na tím chviličku zamyslet. Tohle je zásadní moment. To je to, co říká, jestli budete mít tu energii překonávat překážky. A konkrétně v podnikání těch překážek bude hrozně, hrozně moc. To budou věci, které budete muset řešit často. Řeknu to v obráceně. Kdo z vás kdo z vás v životě chce být úspěšný? Zase prosím ruku nahoru. Mělo by to být 100%. Dobře, super, díky, fajn. Ze všech lidí, kteří tady jste, je vás tady přibližně 100. Úspěšná statisticky bude asi 20. To je 5 lidí. Asi 5% ze všech lidí ve všech oborech bývá úspěšný. Je úplně jedno, na co se podíváte. Jestli se podíváte na sport, a kolik lidí se jako dostává do nějaký první ligy. Ze všech klubů, který jsou. Případně, když se podíváte na nějakýkoliv zaměstnání. I to je úspěch. Pokud se dostanete do nějakého managementu, do nějaké vrchní příčky, do nějakého boardu, v takovém případě zase budete jeden z 20. Přibližně. Když se podíváme na podnikání, tak jeden z 20, 5%, odpovídá i tomu, kolik asi firem přežije ten svůj koloběh. Říká se, že asi 80%, říká statistika, asi 80% firem skončí do prvních 5 let své existence. 80%, 4 z 5, to je jako neuvěřitelný množství, to je hrozně moc. Každý jeden, který se tady hlásil a říká, já už podnikám, tak bych se ptal, jak dlouho, jestli už víc než 5 let, jo, super. Jako velká gratulace. Jestli méně než 5 let, tyjo, jste ohrožený druh, pozor. Těch 4 z 5, těch 80% pro prvních 5 let, to jsou lidi, kteří to svoje podnikání někde nezvládnou. A dalších 5 let říká asi další úbytek, asi 80% přibližně. Takže po 10 letech je jedna z 10 firm jako životaschopný, dál fungující.
To znamená, jeden z 10 podnikatelů uspěje. Je to víc než 5%, ale to hrozně málo. Většina těch lidí nedokáže překonávat ty překážky, které v průběhu toho podnikání budou mít. S tím souvisí ta motivace. Je to o tom, že jestliže nemáte úplně jednoznačný a úplně jasně smysluplně daný, napsaný někde na papíře, proč chcete podnikat, je obrovská šance, že to vzdáte, že vás prostě ty překážky udolají. To vaše proč může mít celou řadu podob. Velmi často mi lidi říkají na konzultacích, že podnikají kvůli tomu, že mají nějakou představu svobody. Že když budou podnikat, budou mnohem svobodnější, než by byli v zaměstnání. Kdo to tak má, jenom ruku nahoru, to se přehle. Super, bezva. Další hrozně důležitý důvod, nebo další hodně jmenovaný důvod, jsou finance. Že prostě si lidi myslí, že v podnikání vydělají mnohem víc, než v tom zaměstnání. Zase, kdo chce podnikat kvůli financím, prosím ruku nahoru, a to je legitimní důvod. Jo, super. Nemusí se navzájem vylučovat. Můžu být svobodný a zároveň můžu být bohatý. Jasně, bezva. A další hodně důležitý důvod toho podnikání bývá vlastní seberealizace. To znamená, chcete podnikat proto, abyste mohli realizovat svoje vlastní nápady, bez nějakého šéfa, který vám říká, co máte dělat. Super, kdo tak má? Perfekt, možná dokonce 33, bezva. Tohle to jsou jako nejčastější věci, ale jak to je jako ve skutečnosti, aspoň z mýho pohledu konzultanta, protože jsem dělal zatím tak 60-70 firm, kterým jsem nějak radil, a jak to potom jako ve skutečnosti probíhá? Realita je taková, že máte vlastně nějaké tři základní možnosti, co budete v životě dělat. Jedna možnost je, že budete ten zaměstnanec. Jo, OK, zaměstnání, máte jasné jistoty, víte poměrně jasně, co budete dělat, poměrně jasně víte, že to budete dělat za dalších 5 let. Víte, že ta práce je stabilní, víte, že ten čas, který v ní strávíte, je stabilní a víte, že odměna je stabilní většinou. Pokud jste v nějaké jako hodně progresivní firmě, která by to dělala jako hodně jinak, a těch je opravdu hrozně málo, tak to jsou jakoby poměrně jasné jistoty. Moc víc výhod já v tom osobně nevidím. Druhá varianta je, že kromě toho zaměstnance můžete být živnostníkem. Malý podnikatel. Malý podnikatel, živnostník je člověk, sám jsem to dlouho dělal, touhle formou. A to je člověk, který už má jakoby mnohem větší míru té svobody, aspoň si to myslí, v tom, co přesně bude dělat, jak to bude dělat a tak dál. On nemá šéfa. On je sám sobě šéfa. To je taky zároveň ta největší nevýhoda, kterou v tom živnostenském podnikání máte. Vy jste do jisté míry svobodný, to je pravda, v tom, jak to budete dělat, ale nejste moc svobodný v tom, co přesně budete dělat, zvláště na začátku. První přibližně těch 5 let. Tam jde totiž o to, že vy budete muset brát prakticky každého zákazníka, který se kolem vás myhne. Budete muset pracovat i pro lidi, kteří vám nejsou sympatický. A normálně byste s nimi jako pracovat nechtěli, ale protože ten živnostník si nemůže moc vybírat, pokud teda jde rovnou třeba po škole na tu živnost, a nemá nějaký finanční zálohy, aby mohl odmítat nějakou dobu ty klienty, kteří pro něj nejsou tak perspektivní. Často ani neví, jestli to bude fungovat nebo ne, jestli tenhle ten typ klienta je ta ideální cílovka. Tak každopádně jako ta svoboda v tomhle smyslu není tak velká, jak byste čekali. A většinou to dokonce je tak, že živnostník proti tomu zaměstnanci jako pracuje o polovinu až o 80% díl. To není o tom, že byste jako měli tu svoji osmičku, přišli, odešli, hurá domů a mám koníčky. Jo, jasně, začínáte v 11, protože se chcete vyspat, protože musíte. Protože jste předtím jako valili nočku a jako opravdu jste teda potřebovali nějakou energii nabrat. A nicméně vy budete muset, vy budete dokonce chtít pracovat dlouho. Když si vybíráte to živnostenské podnikání, tak ho většinou stavíte na nějakém svém koníčku. To je ideální forma. Vy jste dlouho dělali nějaký koníček, od základky na střední škole, cokoliv, třeba na té vejšce. Objevili jste, že vám něco jako hodně jde, že vás něco hodně baví. Super, výborně. Často to bývá nějaký programování, často to bývá to, že bavilo vás třeba modely, nějaký lepení modelů, cokoliv, byli jste modeláři, začali jste se o to víc zajímat,
A v tu chvíli jste si řekli, tyjo, proč nemít krámec s modílkama a proč sem nevozit něco, co sem nikdo jiný nevozí. Příklad. Vzniklo to tím koníčkem, bavilo vás to, super, navázali jste na to tím, že jste to začali rozvíjet a pak jste si řekli, může mi to vydělávat, může mě to uživit. Perfekt. Problém je ale v tom, že tím, že vás to baví, tak v tom trávíte ještě víc času. Ještě víc energie. Na nějakou základní úroveň je to jako super, protože děláte to, co vás baví, to je vezlo. Ale ta vnitřní kontrola, obzvlášť s tím, že sami sobě jste šéfem, takže nikdo neřekne, hele, už fakt jako zastav, už opravdu jdi domů, už seš opravdu jako unavený, už seš opravdu jako přepracovaný, tak dále, ta tam není, není tam tato záklopka, to je problém. Takže ty lidi potom hodně pracují a dokonce se stává jako, že živnostníci mají ten syndrom vyhoření ještě o něco dřív než zaměstnanci. Vrcholoví manažeři v zaměstnání mývají syndrom vyhoření kolem 35. roku. Jo? Někdy o first deal podle toho, kdy začínají a kdy se dostávají do toho vrcholového managementu. To vyhoření je proto, že hodně pracují, málo odpočívají. Je tam s tímhle tenhle problém. U toho živnostníka je to samý, ale on musí. Pro něj tam není žádná jistota, on nemůže vypnout a tudíž pro něj větší problém. Vteřinu. Tímhle způsobem můžete pracovat, může vás to bavit, může to fungovat. Pokud jste sami sobě dobrým šéfem, můžete si dokonce dávat fakt jako odpočinek, můžete si fakt dávat jako dobrý pauze a můžete se jako řídit. Pokud nad tímhle uvažujete, že byste jako byli dobrý šéfové sami sobě, tak se podívejte na jakýkoliv svý vlastní sebepředsevzetí. Někde po Silvestru jste si řekli, přestanu kouřit, začnu cvičit, zhubnu, cokoliv. Děláte to všichni? Kolik z nás to jako udrží? To je jedna z takových jako dobrých vizitek toho, jestli máte tu sebekontrolu tak velkou, abyste sami sobě toho šéfa mohli dělat. Jestli ne, můžete narážet na překážky. Zaměstnanec, živnostník a třetí varianta je, že budete podnikatel v právním slova smyslu. Nejen formálně. Že budete člověk, který má nějaký tým lidí, má nějakou firmu. Nejde o to, aby to bylo SROčko, nejde o právní formu, ale o to, jak vnímáte to, kdo tu práci udělá. Jestli vy jste tam od toho, abyste to realizovali, anebo jste tam od toho, abyste to řídili a plánovali. V tu chvíli uvažujete podnikatelsky, uvažujete nad tím, že vy jste tam od toho, abyste měli nějakou myšlenku, nějakou ideu, tu jste dokázali zadat týmu lidí, který jste si vytvořili, a oni to za vás dokázali udělat, abyste je pak jenom zkontrolovali. Pak uvažujete jako majitelé firmy. Majitel firmy je v tomhle smyslu jako z celého toho hlediska nejsvobodnější. Je to člověk, který má nejvíc svobody rozhodovat nad vlastním časem. Má nejvíc možností v tom, že je zastupitelný, na rozdíl od toho živnostníka. Živnostník musí pracovat furt 7/24. U něj je to o tom, že často bude opravdu muset dělat hrozně moc věcí jenom proto, aby to vlastní podnikání nějak nakopnul. Aby to nějak fungovalo. On je nezastupitelný. Čím větší má odbornost, čím větší má specializace, tím je sice vyhledávanější, ale je horší a obtížnější ho nahradit a nějak ho outsourcovat. Majitel firmy je na to okuslý a to je člověk, který to podnikání dělá proto, že jako chce měnit svět. Je to člověk, který uvažuje nad tím, že za ním jako zůstane opravdu jako velmi, velmi výrazný otisk. Něco, co opravdu jako něco změní. A proto to dělá. To je jako jeho největší hnací motor. Od lidí, se kterými jsem se mohl setkat. Ať to byli dolaroví miliardáři, anebo prostě a lidi, který u nás dělají. Firmy, který mají nějaký hnutí za sebou. Tohle všechno je hezký. Já vám to vyprávím hlavně proto, abyste si uvědomili, jako kam vlastně míříte. Čiže pokud chcete podnikat, perfekt, hlásili jste se, tak je hrozně důležité si říct, jako tohle je ten můj cíl, tohle je ten bod. Směřuju do toho zaměstnání, perfekt, směřuju do toho živnostenského podnikání, super, a směřuju do toho majitele firmy, bezva. Každá jedna je jinak náročná na přípravu. Každá jedna ta mise, každá ta jedna cesta pro vás bude chtít, po vás bude chtít něco jiného. Bude mít jiný nároky a bude úplně jinak tlačit na vaši osobnost. Být zaměstnanec je z mýho pohledu nejjednodušší. Máte určitý talent, ten talent rozvíjíte, stanete se určitým odborníkem, necháte se zaměstnat pro svoje kvality. Super. Často ideální stav na tohle je jít na vysokou školu,
tam mít co nejvíc titulů, a protože mám ty tituly, tak mám nějakou výhodu na tom zaměstnaneckém trhu. Obzvlášť ve státním sektoru, kde to bude úplně klíčový faktor. U těch živnostníků je to jiný. U těch živnostníků, kromě toho, že budete muset mít tu svoji odbornost, tu svoji schopnost, budete muset navíc ještě přidat schopnost tu věc prodat. To je na tom nejklíčovější faktor. Je úplně jedno, jak jste dobrý, můžete být fakt nejlepší na světě, ale pokud to neumíte prodat ven, tak je vám to k ničemu. Ten živnostník musí být hlavně dobrý obchodník. Může být průměrný v tom, co dělá, ale musí být perfektní v tom prodeji. A většina živnostníků tohle nechápe. Většina živnostníků živoří. Málo komu z těch živnostníků se fakt daří. Znám jich hrozně moc a opravdu málo kdo je v tomhle smyslu úspěšný. No a majitelé firem, ty to mají úplně nejnáročnější. Ty potřebují mít nejvíc znalostí, nejvíc dovedností a tak dále. A paradoxně potřebují o tom svém oboru vědět úplně nejmín. Takže pokud bychom to zase nějak porovnávali, tak zaměstnanec je ten člověk, který v té odbornosti je úplná špička, ale má svou jistotu a nemusí dělat nic navíc. Jo? Živnostník je člověk, který v tom oboru může vědět polovinu věcí, ale pokud umí prodávat, pořád bude úspěšný. No a majitel té firmy o tom oboru prakticky nemusí vědět vůbec nic, ale musí umět řídit tým lidí, který se tomu oboru dokáže věnovat. Pak najme lidi, kteří to za něj budou umět prodat, pak najme lidi, kteří to za něj budou umět dodat. V takovém případě nepotřebujete teoreticky o tom oboru vědět ani fněl. Jasně, že je to lepší, funguje to líp. Navíc vycházíme z toho, že vy většinou prorostete od toho zaměstnance přes toho živnostníka až po toho majitele té firmy. Ale taky to většinou docela dlouho trvá. Zároveň na toho majitele firmy, na toho podnikatele, jsou kladeny mnohem větší nároky. On nemusí být takový odborník pro ten obor, ale musí umět všechno ostatní. On musí být dobrý v tom prodávání, aby věděl, jestli ten prodej funguje. Aby ty lidi, který najímá, to budou umět. A musí být perfektní v řízení lidí. Musí být schopný ty lidi natknout pro tu myšlenku, musí být schopný tu myšlenku prodat jim, musí tam fungovat ten vnitřní marketing a musí být schopný ty lidi uřídit, aby dělali to, co po nich chce, aby je dokázal dokontrolovat a tak dále. Podnikatel musí mít jako z těch všech tří rovin největší strategickou hodnotu. On musí mít strategické myšlení. To musí být člověk, který uvažuje v rovině za dvě, za tři zatáčky. Živnostník většinou reaguje jenom na změny na trhu a zaměstnanec většinou reaguje jenom na změny v náladách šéfa. Je to rozdíl. Hrozně důležitý je říci, do kterých z těch tří rovin chcete, a ještě důležitější je, co pro to děláte. To znamená, chci-li být zaměstnanec, bezva, v jakém chci být oboru, proč zrovna tenhle obor a co pro to dělám. Jestli je to jenom na úrovni, jako chodím na nějakou školu a tam to do mě jako nalijou, tak už teď říkám, že nebudete úspěšný. Že spolíhat jenom na to, že ta škola vám dá všechno, je prostě naivní. To ale sami víte. Tím nechci zpochybňovat, obzvláště na půdě vysoké školy, že vysoké školy jsou jako úplně na draka, to rozhodně netvrdím. Ale má úplně jiné výhody než to vlastní konvenční vzdělávání. A ta univerzitní půda je úžasná pro všechny tři roviny, ale z jiných důvodů, než je to, co vlastně nabízí primárně. Obecně se ví, že školy v dnešní době nepřipravují na to, co ty absolventi budou potřebovat po jejich dokončení. Že to nedokážou akceptovat ten trh, nedokážou na něj reagovat dostatečně pružně. A v tu chvíli vlastně připravují zastaralýma informacema, zastaralýma způsobama na věci, které byly zastaralé už když to zaváděli. To je realita. Když si vezmete, jak rychle se vyvíjí mobilní aplikace nebo jakýkoliv jiný aplikace, když se podíváte na jakýkoliv obor, ať je to medicína, ať je to právě to podnikání, ať je to strojírenství, ať je to cokoliv, tak rychlost toho vývoje je tak blesková, že i kdyby na té škole to dokázali okamžitě zavádět, tak stejně než tu školu dostudujete, už to nutně musí být zastaralý, jenom z logiky věci. To znamená, očekávat, že by mě jenom škola připravila na to, že budu úspěšný, je strašně, strašně hloupý.
Ta škola má teda jinou výhodu, a ta výhoda je v té nástavbě, v tom, že vy tady získáváte ohromné množství kontaktů, získáváte tady spoustu přesahů a ta škola dokáže pro vás organizovat hrozně moc věcí navíc. Když tohle to pochopíte a začnete to využívat, uděláte to nejlepší, co na té škole udělat můžete. Když to teda není škola, co to bude jinýho? Co vás jako reálně připravuje na ten úspěch? Co myslíte? Nějaký videa? Promiň? Perfektní, praxe. OK. Praxe je skvělá, ať už v roli toho zaměstnance, který tam chodí na nějakou praxi reálně, v roli toho živnostníka, který i tím, že se vzdělává v tom oboru a vzdělává se v tom prodeji, proto dělá jako fakt hodně, i z pohledu toho podnikatele. Problém samozřejmě je, jako, kde tu praxi najít. Jako kde najít dobrou praxi. Zase, pokud jsme řekli, že jenom 5% lidí je úspěšných, tak to samý platí o firmách. Jenom 5% firm je úspěšných. Takže jedna z 20 je opravdu dobrá a tam má smysl se něco učit. Všechny ostatní dost možná živořejí, dost možná nefungují úplně efektivně, dost možná mají problém někde jinde. A tudíž, když vy tam půjdete na tu praxi, můžete se učit stejné chyby, které pak budete cyklit, budete je opakovat. Jo? Vy nevíte, proč to dělají tak, jak to dělají. Málo kdy jdete do vrcholového managementu, do boardu, se s nima poradit o tom, jestli teda tahle strategie je úplně ta správná. Zároveň, rozhodně jo, ta praxe je skvělá, dělá hrozně moc, ale je důležité si uvědomit právě z těch tří cest, jestli tu praxi hledám v oboru, jestli ji hledám v prodeji, protože ten obor pak potřebuji zpeněžit, anebo jestli ji hledám v strategii řízení lidí, nějakým marketingu, nějaký realizaci, nějakých systémových řešení, strategií, vizích a nějaký motivace. Jsou jako, je to hodně komplexní záležitost, jako reální podnikání. A naopak hrozně moc věcí se musíte naučit vynechávat. A živnostník třeba dělá typický chybu v tom, že jak chce ušetřit peníze, protože jich většinou moc nemá, tak většinou šetří jako na špatných místech. Většinou šetří s tím, že on si sám udělá webové stránky, on si sám udělá grafiku pro vizitky, on si sám udělá pultík, na kterém bude vařit. To je úplně jedno. A neuvědomuje si, že ten investovaný čas do tohohle, to stojí čas v tom vzdělávání a to reální podnikání. To je ohromný, ohromný problém. Plus, často ani jako nepřemýšlí moc nad tím, jestli to reálně potřebuje. Tím, že začínáte, tak prostě zkoušíte všechno, co funguje. Nebo zkoušíte, co bude fungovat. Většinou rozjedete hrozně moc věcí, většinu z nich nedotáhnete a strávíte na tom hrozně moc času, ale přitom ty reální výsledky jsou většinou úplně banální nebo žádné. A je důležité si uvědomit, že to, že to dělají všichni, neznamená, že to je správně. Takže dost možná pro vaše podnikání, až budete chtít začít, tak vy prostě třeba webový stránky nepotřebujete. Dost možná nepotřebujete vizitky, dost možná nepotřebujete kanceláře hned na začátku. Já sám, když jsem dělal první chyby, tak jsem si otevřel vlastní obchod s bojovým uměním a airsoftem. Měl jsem ho v Hradci, měli jsme jeden z největších sortimentů na internetu, měli jsme k tomu nějaký e-shop. A já jsem v tom jako prolít milion korun, jako prošustroval. Jako fakt dobrá zkušenost, jsem za ně jako opravdu vděčný. Ale v zásadě to bylo o tom, že jsem udělal jako všechno, co vám teď říkám, že jste fakt jako dělat neměli. To znamená, pořídil jsem si obchod, ale reálně jsem ho nepotřeboval. Já jsem neměl ověřený, jestli mi tam budou chodit lidi. A já jsem ten obchod perfektně vybavil, byl nasvícený, byl super. Nechal jsem si tam udělat jako prosklený vitríny, které byly podsvětlený, ještě protože jsem filantrop. Tak jsem si to nechal udělat od kluka, který je hluchý, abych jako podporoval handicapovaný, který mě to udělali. Musím říct, že ta domluva nebyla úplně dobrá. Ale měl jsem z toho prostě fajn pocit, jako pomáhám, super. Bylo to dost drahý, bylo hodně přepálené. Asi mi nerozuměl. Každopádně, podstatným z toho bylo to, že to byly všechno věci, které jsem si jako myslel, že mám dělat. Myslel jsem si, že jako to patří k tomu podnikání, že abych byl úspěšný, tak prostě musím dělat to, co ostatní. Mně prostě nedocházelo, i přesto, že jsem to četl ve všech knížkách, které kolem toho podnikání byly. Mimochodem, to je ta správná cesta, jak ty zkušenosti sbírat. Ale musíte mít zase hodně kritický názor na to, co funguje a co ne. Tak protože jsem to viděl všude kolem sebe, tak jsem si myslel, že tyhle ty věci mám dělat, že jako musím dělat. OK, kdybych teď uvěřil tomu, co jsem vám tady celou dobu meldoval, že jenom jeden z 20 je úspěšný,
tak vlastně všechno, co je většinový, je nutně špatně. Takže kdybych dělal pravý opak, kdybych dělal u všeho přesně to, co nedělají všichni, tak mám teoreticky mnohem větší šance. To by v tu chvíli teoreticky fungovalo líp. A vy v takovýchto těch věcech, kdy se jako teprve rozhodujete, do čeho půjdete a musíte získat jakoby tu prvotní zkušenost a těch zkušeností musíte mít hrozně, hrozně moc, aby to fungovalo, tak za mě si hlavně pořiďte nějakého mentora. Někoho, kdo... nějakého podnikatelského poradce. Já sám jsem jich vyzkoušel mnoho. Já sám jsem mentor. Budu stát u těch dveřích na konci. Ale já jsem jich vyzkoušel jako mraky u nás a zase zjistil jsem, že taky není dobrá volba. Že platit člověka, který mu dáte 30 za den, a vám poradil v tom, jako jak začít, to prostě není úplně jako šťastná věc. A podnikatelský poradci u nás mají tendence vám jakoby radit bez kontextu, bez strategie, bez toho, že by si jako vyslechli to, kam vlastně chcete dojít, jaká je ta vaše celková vize, jako, jakou představu máte o tom, kam až vyrostat a kdy. Ale spíš jakoby uvažuju v rovině a tobě chybí prodej, dobře, máš Facebook, no tak to musíme založit Facebook. Za 2000 ti ho nastavím. Jako fakt nic moc. Jasně, že to nefungovalo. Jasně, že to nebyl ten prodejní kanál, který by se nějak chytil. A ty podnikatelský poradci, když se budete vybírat, když si řeknete jasně, budu se učit od někoho, kdo už si ty cestičky prošel, už ty chyby udělal a ti já nemusím opakovat, půjde nám to chytře, ušetříte teda hrozně moc času a hrozně moc peněz za potenciální vaše chyby, tak vybírejte si takovýho poradce, který už je tam, kam vy se chcete dostat. To je jako asi nejlepší poučka, kterou vám můžu dát, ať to jsou poradci, mentoři, koučové, to je úplně jedno. Neraďte se jenom podle nějakých osobních preferencí a nějakých sympatí, které vůči tomu člověku budete mít, ale snažte se opravdu jako fakt co nejvíce dozvědět o tom, co teda přesně ten člověk dokázal a jestli tohle vy chcete. Protože to bude člověk, který vidí za dvě zatáčky. To bude člověk, který je schopný vám říct, hele, na tohle si fakt dej pozor, v tom a v tom je to potřeba pohlídat. Zase zpětně hodnoceno, vzít si jako podnikatelského poradce a dávat mu tu přicku denně několikrát, a který v tom prošustroval asi 5 milionů, nebyl tak úplně šťastný tak. OK, poučil jsem se, ale teď už jako opravdu vím, že to jsou lidi, kteří vám jako dokážou říct jako fajn smysluplnou odpověď na dílčí otázku, ale chybí jim ten celkový přehled. To znamená, za mě, pokud hledáte rozjet v podnikání, najděte si člověka, který vám přímo v bodech řekne, tohle udělej, po tom, co si vyslechne, kam až chcete dojít, jaký máte celkový plán, jakou máte celkovou strategii. Měl by vám být schopný dávat jako chytrý otázku. A když ne, toho mentora, který je hrozně drahý, já si třeba beru 10 za hodinu, a tak by bylo dobrý najít si nějakou firmu, která je ideálně na rozkvětu, už funguje, ale pořád je tak malinká, aby jako přijímala pořád nový lidi, abyste se díky tomu mohli podívat pod ruce toho, jak se to buduje. Je to to samé, jako když chcete vlastní kavárnu. Běžte do kavárny a začněte v ní pracovat, ale ne umývat nádobí. Tlačit se co nejvíc do toho, abyste tam byli jako asistenti, jak projekťáci a lidi, kteří opravdu vidějí do toho vedení. Jsou schopní podívat se pod ruce toho, co se děje. To je hrozně výjimečná záležitost. Když půjdete do nějaké velké firmy a tam budete chtít sbírat zkušenosti, tak oni vás k ničemu nepustí. Většinou bude velmi, velmi obtížný dostat se k čemukoliv jinému, než vařit kafe a nosit papíry. To je prostě realita. A takhle tam budete dělat jako půjčili dráta rok a nedá vám to vůbec nic. To znamená, spíš si najděte, neměl by to být startup, ale zároveň by to už nemělo být jako úplně, jakoby, neměla by to nějaké korporace. Mělo to být něco mezi tím, nějaký malý střední podnik, něco, kde furt jste v kontaktu s tím šéfem. Nebo aspoň nějak s nějakým vyšším vedením. Pokud chcete dorůst do podobné velikosti. To je snad asi jako všechno, co jsem chtěl říct v tom úvodu. Já jenom čeknu. Už jsem skoro představený. Jo, já se vrátím ještě od zpátky. Když chcete začít,
a už víte, kam teda míříte, tak je hodně důležitý, jakou máte strategii toho rozvoje. To znamená, co opravdu děláte pro to, abyste tam došli. Zatím tady zazněla praxe. Je ještě nějaká jiná idea, co jste jako měli dělat? Prosím. Jak to zjistíme? Výborný. Tady funguje v dnešní době. Jsme informačně přehlcený. To znamená vybrat ty kvalitní informace. A zase říkáme, bude to asi 1 z 20. Nefunguje tady ani Paretovo pravidlo. Nebude to prostě 80 na 20. Je to fakt jako 10, spíš 5% toho kvalitního obsahu vůči opravdovýmu shitu, který je všude. Padá na vás ze zpráv, padá na vás z médií, padá na vás z Facebooku. Prostě kompletně všude. Tím vzniká paralýza z analýzy. Vy v tu chvíli rozhodnout se pro to, co je důležitý, když tam máte 50 mentorů a každý říká něco jiného o úspěchu, máte ohromný problém. To znamená mít přehled, ano, ale v podstatě přehled jenom o tom oboru. To znamená, v tomhle já chci podnikat, tam bych měl vědět, co dělá konkurence, měl bych vědět, co se děje ve světě, měl bych vědět, jaký trendy ve světě fungují. Velmi dobrá vizitka v tomhle jsou Američani, většinou. Mají jako zase svý nedostatky, ale většinou jsou tak jako o 10 let před námi. Takže jakoby většina věcí, která podnikatelsky zafungovala v Evropě, je nějak předzatá od nich. Případně od Japonců, tam ty jsou technologicky zase jako pokus dál. To znamená, v tu chvíli jenom sledujete, co dělají, pak to šikovným způsobem nastavíte na místní trh a šance, že to zafunguje, je mnohem větší, než kdybyste to úplně vymýšleli od nuly. Sice byste se toho mnohem víc naučili, tím vymýšlením od nuly, ale zároveň je mnohem větší riziko, že byste v průběhu toho zkoušení, toho učení se, prostě umřeli jako firma. Takže přehled ano o konkurenci, ale v rámci toho vlastního podnikání je spíš důležitý jakoby uvažovat v rovině jakoby přehledu nad tím, co všechno se musím naučit a v té dané věci se jako posouvat. Jo? Ideální forma je nějaká podnikatelská akademie, mimochodem pro studenty Finky tady teď budeme zakládat, teď jsem měl schůzku s hlavním šéfem univerzity a schválil nám ji tady, super. A ta podnikatelská akademie ode mě normálně stojí 30 až 50 tisíc podle typu a studenti Finky budou mít zadarmo. Jako, hurá, pokud vás to zaujalo, máte možnost se tam potom přihlásit. A každopádně tam si přesně řekneme, co jsou ty podstatné věci, v čem je potřeba se vzdělat a kde je potřeba ty informace hledat. Jaký knížky jsou opravdu kvalitní, jaký k něčemu vedou, jaký prodejní kanály fungují, a jak funguje zacílování, jak funguje cenotvorba a tak dále pro to, aby fungoval prodej. Vedle toho se budeme řídit a bavit o tom, jak to celý skoordinovat, jak to nastavit tak, aby to mohl dělat někdo za vás. Budeme se bavit o vlastním realizaci těch vašich zakázek, těch vašich nápadů. Budeme se bavit o personalistice, kde najít nový lidi, schopní lidi, jak se je vychovat, i o řízení. No a celý tu takovou pomyslnou pyramidu završíme nějakým smyslem. Protože podnikat čistě proto, že na tom chci vydělat peníze, v dnešní době můžete fakt jako na čemkoliv. V dnešní době je opravdu z jakýkoliv blbosti a jste schopný zbohatnout. A to hodně. Ale je to o tom, jestli víte, jak podnikat. Ne o tom, jestli víte, jestli o to jako fakt bude úplný zájem. V tom jsou velký rozdíly. A jeden příklad za všechny. Mě třeba jako hrozně baví Zaklínač. A teďka dělají třeba v Polsku zaklínačský kempy. Normálně prodávají myšlenku toho, že je hra, která je celosvětově oblíbená, jsou nějaké knížky, jsou nějaké audi a cokoliv, komiksy už. A oni prostě vzali tu myšlenku a prodávají, v přepočtu, ať nekecám, nechytejte mi za slovo, asi za 30 tisíc, asi pětidenní pobyt. A mají furt narváno. Na jednom takovémhle kempu oni jsou schopni otočit 50 až 100 lidí. A jsou schopni otočit ten kemp několikrát do roka. Mají tam herce, hrajou se tam na zaklínače, dostávají nějaký výcvik, je to celý jako hrozně vtipný. Jo? A taková jako fakt LARP, trošku jinak. A jedno to dokazuje to, že jako pokud to jako dobře uchopíte a dokážete to prodat jako myšlenku, tak můžete fakt jako podnikat s čímkoliv. Jo? I sebe bizarnější nápad může opravdu fungovat. Ale důležitější spíš je, jestli to jako můžete dobře nastavit. A to je vzdělání, které se strašně špatně hledá. A já znám celou řadu absolventů třeba MBA,
A to jsou lidi, kteří většinou jako vůbec jako nechápou, jak to podnikání funguje. To je to jenom jako další škola, kde mají jako zajímavý kantory, který něco dokázali, ale to je jako nejvíc. Není to o tom, že by je prostě pouštěli k projektům a tam je vedli krok po kroku. To chce ideálně nějaký mentorský program a někoho, kdo vás rozvíjí. No, ale zase na to vy už musíte mít, abyste se takového mentorského programu dostali. My třeba jako hodně testujeme kandidáty, který do toho našeho mentorského programu jdou. Aby jsme z nich udělali fakt jako projekťáky a nabídli jim jako úplně jinou budoucnost, než je běžný. Takže přehled, jo, ale za mě a spíš oborově a pak spíš hledat člověka, který už ten přehled má, jakoby fakt sám ví, jak to vyhledal. Protože vy to nedokážete posoudit, co bude fungovat a co ne, dokud to nevyzkoušíte. Proto může kdokoliv tvrdit, že zrovna ta jeho metoda funguje. OK? Super. Důležitý pro to, abyste začali podnikat, jak jsme si řekli na začátku, je jako vědět, proč chcete podnikat. Co chcete změnit, jaký smysl vám to dává. Co je ten váš jako ideální cíl? Chcete zachraňovat životy? Hurá k nám. Chcete vymyslet lék na rakovinu? Super. Chcete pomáhat dětem z dětských domovů, aby se líp integrovali? Aby jako fungovalo? To je perfektní. Něco, co vás opravdu jako osloví, co vás jako zvedne ze židle, něco, co řekne, jako to jsem já, tomuhle se chci věnovat a to je moje budoucnost. O tohle se chci podepsat. Jestli jsou to jenom peníze, tak rovnou říkám, že jako asi úspěšný nebudete. Že to je prostě méně pravděpodobný, že to je prostě hrozně slabá motivace. Že víc peněz vyděláte jako zaměstnanci a máte s tím menší starosti. Ten podnikatel je svobodnější, ale trvá to dlouho. Trvá 5, 10, 15 let, než se dostanete na nějakou úroveň, kde to má trošku smysl. U toho zaměstnání je to podobné, když prorůstáte nějakým žebříčkem, jasně. Ale můžete si u toho řádu jen mít srandu. Tak, OK. A já zkontroluji čas. Už trošku přetahuju. Když to shrnu, co jsem zatím říkal. Jestli chcete začít podnikat, snažte se moc nedívat na to, co dělá většina, a snažte se spíš najít vlastní cestu. Zároveň se pokuste najít někoho, kdo vám je schopný relevantně poradit v těch začátcích. Ideálně naučte se to u něj. Dejte tomu prostě 2, 3, 4 roky toho učení se, a abyste jako věděli opravdu, jak postupovat. Investujte co nejvíc peněz do vzdělání, ne do blbostí kolem. Zapomeňte na to, že logo prodává, že hezký grafický manuály jsou potřeba, že webové stránky jsou strašně důležité. Ale na začátku nejsou. Na začátku potřebujete zkusit, jestli to od vás někdo koupí. Prodejte to kámošům, tu vaši službu, ten váš produkt. Až zjistíte, že ten zájem reálně je, tak nechte, aby to podnikání postupně bobtnalo, aby rostlo, aby na sebe nabalovalo další věci. Nesnažte se jakoby moc předeběhnout ten vývoj, protože tím můžete zaplatit hrozně moc peněz za nesmysly, které vůbec nefungují. Vy nevíte, jestli fungovat budou. Smysl, nějaká zkušenost, mentor a ta vlastní cesta. To asi všechno, co vám můžu poradit do úplného začátku. Všechno ostatní už je jenom o konkrétní věci. To, že musíte vědět, co budete dělat, jak to budete dělat, proč to budete dělat, za kolik to budete dělat a tak dále, to už je věc projektu. To už je věc toho, že dokážete nastavit na konkrétního zákazníka, protože víte pro koho. OK? Aspoň takhle, nic vám neporadím za takhle krátký čas. Teď je prostor na vaše dotazy, asi 5 minut. Zatím nikdo neurobuje, 5 minut dobrý, 5 minut dobrý. Ano. Dobrý, zastavím kvůli času, díky. Otázce rozumím. To znamená, jak zjistit, jestli ten zájem o to bude, o ten produkt. Skrmuji. A zároveň, jak zjistit, že, nebo jak zjistit, že když to nám
A tohle je jako často diskutovaná otázka. A ještě to na tom českém trhu není, to znamená, asi to bude mít úspěch, protože nemám konkurence. Jako ve skutečnosti, jestli to tady není, tak o to není zájem. To je jako nejpravděpodobnější. Jasně, chcete hledat alternativní cesty, ale hledejte spíš v tom, tohle vím, že se prodává, tohle je ten úspěšný produkt a já ho zkusím nabídnout jinak, než ho nabízejí všichni ostatní. Je to mnohem jakoby spolehlivější strategie, než přicházet s úplnou invencí, s úplně něčím novým. Prostě pokud to doteď nikdo nepřitáhl, pokud to doteď nikdo nekupuje, tak je velká pravděpodobnost, že to prostě není dost velký zájem. Na první dobro. Samozřejmě v akademii vám ukážu, jak to udělat tak, abyste jako dokázali otestovat nějakou kontrolní skupinu, dokázali vytvářet nějaké kontaktní osoby, abyste dokázali říct relevantně podle nějakých pilotů, dřív než do toho začnete investovat v opravdový peníze, že o to ten zájem je, že to koupí a že se ti to vrátí. Asi nejčastější důvod toho, proč firmy umírají, je, že jim to nevyjde finančně. Že to prostě špatně spočítají, že se pustí do projektu, kterýmu věří, protože oni sami by se to koupili. Ale dost možná oni sami nejsou většinová cílovka, která by to chtěla kupovat. Zase jsou různý druhy jakoby cílové, nějaký včasný osvojitelé a tak dále. Ale to jako není nutně jako argument pro to, že by ten nákup potom vznikal. Navíc, když nic jiného, tak vy většinou jako se nedostanete k masové produkci toho daného výrobku nebo služby. Takže stejně většinou neoslovíte jakoby těch 5% těch inovátorů, který by si kupovali jako zrovna technické vymoženosti nebo úplně nové služby, a proto se vám to prostě nevrátí, nevyplatí se to většinou. Dotaz číslo 2, zřejmě poslední. Ano, prosím. No, já nevím, já jsem teď s šéfem měl to povídání asi před 3 týdny, teď nám to schválili, já si myslím, že zhruba příští týden to spustíme. Příští měsíc. Bude to tak, že u předmětů, který mají něco společného s podnikáním, přijde kolega a bude vám to tam představovat a bude na to ještě linkovat. To znamená nějaký základy podnikání a další věci, tam bude nějaká informace o tomhle. Pokud se ji náhodou nedozvíte, pokud něco takového jako předmět nemáte, tak na Barcampu na stránkách najdete odkaz na mě, na mý webovky a prostě mi napište mail. Principiálně já tam úplně jako nestojím úplně o moc studentů, já se chci věnovat těm, kteří jsou opravdu jako hodně motivovaní, aby mě to bavilo. Navíc se budu vyhazovat, když nebudu fungovat v té podnikatelské akademii tak, jak si představuju. Bude to bez kreditů, bude to opravdu klub, v pravém slova smyslu, ale naučíte se tam věci, které se nikde jinde nenaučíte. Tak úplně, to můžu garantovat. No, to nemá moc období. Ano. Přihlásit se a my pak dáme zájemcům vědět možný termíny, aby se to moc nekrylo se rozvrhama. Děkuju. Tak, poslední otázka. Dejte se, prosím. Ano. Tam bude hrozně záležet na tom, na koho cílíme. Pokud jste všichni nezaslechli, otázka je, jak bojovat s tím, že ten můj produkt, ten můj potenciální biznis, je na ty mý potenciální klienty moc drahé. Odpověď je jednoduchá. Má dvě možnosti. Jedna možnost je, dá se to nějak zlevnit, ta vlastní služba, na to, aby si teda mohli dovolit ty jiný zákazníci. Varianta A. A nebo varianta B. Kde můžu najít ty lidi, kteří by za to byli ochotní platit? Vždycky se najde nějaký procento lidí, kteří nebudou mít hluboko do kapsy a já na ně musím tu službu anebo ten produkt nastavit. Otázka je, jestli na ně došáhnu. Jestli jsou to velký ředitelé velkých koncernů, tak jakoby moje šance, že je oslovím, je strašně malá bez té masovosti. Pokud tam prostě nemám kvanta kamarádů, kterým to budu nabízet a oni to pak budou doporučovat dál svým kamarádům z jiných velkých firm, může tohle být velký problém a může to být úplně jako zádrhel, který nejde překonat.
Varianta potom C je, že najdu někoho, kdo má o ten můj nápad zájem a zároveň má kontakty na ty lidi. Většinou je to nějaký investor. Ale je to úplně nejblbější forma podnikání na začátku. Pokud nejste zkušený podnikatele, tak vlastně ty investoři jako spíš nasměrují tam, kde je to výhodný pro ně, z logiky věci. Nechci říct, že vás oškubou, to rozhodně netvrdím, ale prostě vy nevíte, jestli tohle chcete dělat, jestli chcete dělat zrovna takhle, jestli je to pro vás výhodný a tak dále. A pokud ten investor do toho investuje s tím, že chce co nejrychlejší návratnost, tak on nestaví biznis, který má fungovat další 40 let. On staví biznis, který teď má fungovat 2-3 roky, má se co nejvíc vyhypovat a pak má jako tučně prodat. To, že je prázdný ten biznis, že je to v podstatě jenom skořápka, která hezky vypadá, většinou vede k tomu, že jakmile to opustí ten člověk, tak ztrácí tady finance a ostatní věci. Je to celý zase. Rychlá odpověď. Jo, jinak by to bylo na další zamišlení. Tak, já vám moc děkuju za vaši pozornost a moc děkuju za to, že jste mi tady nechali povídat i bez bučení. Zamachroval jsem si, jsem za to rád. Každopádně budu na afterparty. Pokud byste tam měli jakýkoliv dotazy, tak se vám rád budu věnovat a budu tady chvíli postavovat ve vestibulu, takže i tam mě můžete odchytit a doptat se buď na tu akademii, nebo na nějaké vaše nápady. Mějte se super, mějte krásný zbytek dne a hodně štěstí ve vašem budoucím biznesu. Ahoj.